tomto videu si ukážeme, jak smazat hudební a video soubory ze zařízení a jak synchronizovat aplikace s naším zařízením. Pro tyto účely musíme mít opět připojené zařízení k USB počítače. V levé části se nám objeví naše známá ikonka. Poté překlikneme na záložku Music. Zde vidíte seznam hudby, kterou mám v iPodu. Vyhledáme si hudbu, kterou chceme smazat, poté si ji označíme a na klávesnici zmáčkneme tlačítko Delete. V iTunes nám vyskočí hláška, jestli chceme dané soubory opravdu smazat. Naší volbu potvrdíme kliknutím na tlačítko Remove. Počkáme, až se volba provede. Nyní vidíte, že soubory byly smazány. Stejně postupujeme i v případě videí. Překlikneme tedy na záložku Movies. Zde vidíte opět seznam videí. Z tohoto seznamu si vybereme ty, které chceme smazat a označíme si je. Poté zmáčkneme opět klávesu Delete. V iTunes nám opět vyskočí hláška, jestli je chceme opravdu smazat. Potvrdíme klikem na tlačítko Remove. Nyní vidíte, že video soubory byly smazány. Nyní si ukážeme, jak synchronizovat s naším zařízením aplikace. Klikneme tedy na ikonku zařízení. Poté překlikneme na záložku Apps. Zde vidíte seznam aplikací. Ty, které jsou již nainstalovány v zařízení, jsou zaškrtnuté. Ty, které nemáme ještě nainstalovány, mají prázdná políčka. Abychom je mohli nainstalovat do zařízení, musíme tyto políčka zaškrtnout. Po provedených změnách se nám v pravé dolní části iTunes objeví tlačítko Apply. Naší volbu potvrdíme kliknutím na toto tlačítko. Nyní v horní části iTunes vidíte, že se aplikace instalují do zařízení. Je také dobré říci, že pokud chceme aplikace odinstalovat, postupujeme opačně. Tedy již zaškrtnuté aplikace odznačíme, poté opět potvrdíme kliknutím na tlačítko Apply. Takto by se nám měly aplikace ze zařízení odinstalovat. Nyní vidíte, že naše volba byla provedena. Tak jsme si v tomto videu ukázali, jak smazat soubory a synchronizovat aplikace z iTunes.